Tak děkujeme moc za velice sympatickou prezentaci. Bylo to zatím asi nejnáročnější, co jsme to zatím měli, ale bylo to vynikající a hlavně opravdu v té poslední nebylo kde sekat. Moc děkujeme. Jak jsi to ty sám užil dneska? Já jsem se to užil úžasně, protože původně to vypadalo, že nikdo nepřijde, že to bude spíš takový záznam pro ty lidi, kteří se na to podívají třeba v ten den Mingasových nedožitých 100 let, ale vlastně nakonec přišli lidé, kteří právě dokonce i vydrželi těch 30 minut a myslím, že si to skutečně užili. Mm-hmm. Teďka je to téma dost velké, jsem kolega z Českého rozhlasu Jazz, takže se snažím aspoň trošku seznamovat se i s Charlesem Mingasem, věnu se spíš jako modernějším záležitostem, takže velice rád si nahoře na baru dokoupím aktuální číslo. Zkusil jsem i v rámci Facebooku rozhodit, takže doufám, že i někteří, kteří dneska dorazili, právě jsou i fanoušky Českého rozhlasu Jazz, takže jsem se aspoň snažil trošku podpořit. Mě by zajímalo, zmínil jsi tam vlastně, že ta sbírka je vlastně primárně od otce. Dokupoval jsi v průběhu let nějaké další položky? Ne, ono to je takhle. Vlastně jsou to věci, jednak jsou tam dvě věci, které vyšly tady. Vlastně ještě v dobách, kdy otec to normálně prostě kupoval tady. Jsou tam další věci, které nakoupil třeba tady v antikvariátu. Potom pochopitelně v té sbírce, co jsem zdědil, je spousta dalších CDček. Jo, ale tady primárně hrajeme prostě z LPček, takže mě to vlastně akorát tak vyšlo na ty 2 hodiny. Prostě to, co bylo na těch LPčkách, abych vlastně z každého, jakoby, je to 11. pořad tohoto typu a vyšlo mi to na 11 skladeb, tak jsem si říkal, že to je prostě přesně. Vlastně jenom z té jedné jsem jakoby hrál 2 věci, ale to je kompilace. Jo? Tam je těch desek víc, ale zase jsou tam i věci z desky, kterou jsem měl jinde. Já jsem potom Charlese Mingase konkrétně nedokupoval, ale je to takové, že vlastně jako primárně jako hudební publicista já už vlastně si věci nekupuju opravdu několik desítek let a prostě je dostávám. Je dostávám většinou i od těch muzikantů nebo od nějakých firm a tak dále, takže spíš jako je třeba nějaká, ale už vlastně na to ani nemám čas, jako abych si dokupoval něco staršího. Rozumím. Mohli bychom slyšet trošku víc o tom rodinném backgroundu, protože zmínil si Weather Report. Jako já mám potřeba od otce jako nějaké vzdělání v rámci inteligentního popu, Peter Gabriel, Sade, Weather Report u mladého člověka od otce, to je perfektní. Co ještě bys nám mohl zmínit? No tak otec vlastně začal poslouchat, on původně vlastně spisovatel pro děti, že, ale vlastně potom byť spisovatel pro děti, tak trochu zakázaný jeden čas, protože nebyl úplně politicky korektní vůči tedy minulému režimu, takže se vrhl na tu hudbu. A byl to jeho velký zájem, on vždycky měl rád hudbu od mládí, od opery tehdy a tak dále, ale potom se vrhl na ten jazz, původně ten tradiční, ale najednou mu vlastně učarovali právě tyto vlastně avantgardní výboje, jeho největšími favority byly třeba Art Ensemble of Chicago a právě Weather Report. Jo? Takže já jsem se s tím setkal v mládí a ten jazz rock mě vlastně oslovil poměrně záhy, ale otec poslouchal vlastně i ten Big Beat, takže já jsem díky němu znal prostě ty Big Beat jako Deep Purple a Black Sabbath a tak dále, takže on jako poslouchal ledacos. Petra Gabriela bych ani nepovažoval za inteligentní pop, ale za skutečně jako zajímavou prostě rockovou osobnost. Takže mě to tak jako prosakovalo a my jsme vlastně neměli tím pádem nějaký generační problém, že jako já jsem spíš od něj, jo, některý ten starší jazz mě původně nebavil, k tomu se člověk musí propracovat nějakým způsobem. Jak říkám, snažím se intenzivně, dneska jsem strávil dlouho s deskou z 63. Mingas. Ano. Co dalšího bych měl třeba já, pokud si koupím tohle číslo, říkám nahoře si ho koupím, čím dál bych měl jako pokračovat, jako postupné kroky? Já si myslím, že ještě úžasná věc je, což já tam lehce tak jako naznačuju, to jsou věci, vlastně to pokračování Mingase v současnosti. Jo, existuje úžasná kapela, která se jmenuje I'm3, což je takový to vlastně to heslo Mingasovo, což jsou primárně 3 Němci.
ale vlastně potom na té druhé desce se k nim přidala anglická vokalistka Maggie Nichols. A ty hrajou vlastně původně teda jenom ty Mingasovy skladby, ale vlastně není tam žádná basa třeba například. Jo? Je to vlastně jako saxofon, trumpeta, bicí, ta základní sestava. A posunuje to tu hudbu, takže vlastně tam je znát, že spousta těch věcí, nebo třeba Jeff Beck udělal krásnou verzi, jo, a tak dále. Jsou takové populárnější verze něčeho. Ta Johnny Mitchell, myslím, že tak jako, to je skvělý tak jako začátek, tím třeba začít, jako. Ale pochopitelně sledovat i ty věci, jakým způsobem vlastně ten Mingus působí dál. Jo. Takže ta kapela, která se jmenuje IM3, tak tu rozhodně doporučuju. Okay. Rád bych se ještě vrátil, když byl na vrcholu, když byl velice aktivní, tak jsem zahlídl pár jako záběrů. Jak byste vlastně jako mohl popsat ten jejich životní styl? Já jsem tam zahlídl bubeníka, cigáro, Charles dost často s doutníkem. Jaký to byl, jak na tebe působili? Četl si tu autobiografii. Jaký to byl jako životní styl pro ně? Znám jenom jako úryvky, ale to je prostě takový ten život byl, jo. A myslím si, že to přesně jako vyjadřovalo prostě ten postoj toho, že já si vlastně, mně přijde, že tako být v nějakém jako totálně zakouřeném jazzovém baru třeba v 50. 60. letech, že by mi to přišlo úplně úžasný. Jako někdy prostě ve 3 hodiny ráno a tam prostě se furt hraje a člověk to vnímá, jako, tak to si myslím, že je určitá věc, která nesla tu dobu a to není otázka nějakého, jako, že dneska se odsuzuje prostě toto. To vlastně mělo tak neuvěřitelný náboj a těm lidem to prostě dávalo šílenou životní energii, pochopitelně. Ale myslím, že u toho Mingase zrovna to nebylo, že on by se vyčerpával nějakými drogami nebo něčím prostě tak dále. On sám měl to zdraví poměrně chabé, ale navzdory tomu byl absolutně strašně agilní ve všech směrech. Takže já si myslím, že to je prostě věc, která patří k té době a pokud je člověk agilní jakýmkoliv způsobem, tak jako na tohle bych jako vůbec, to je prostě obraz doby. Ještě jedna drobnost mě zaujala, chválil si jeho prakticky jakoby agresivnější přístup ke hře, ale zároveň obrovský cit. Nějakým způsobem, omlouvám se, pokud tady nejsou rockeři a metalisti, zaujalo mě, vzpomněl jsem si, vybavil jsem si, když Robert Trujillo nastupoval k metalice. Oni nestačili koukat, co on dokáže zahrát prstama, to, co by jiní zahráli prostě trsátkem. Vnímali ho jakoby v celé té komunitě jako neskutečného borce, jako kontrabasistu? Určitě. On byl jako jednak brali všichni jako toho skladatele, jo, protože on vlastně, i když ty jeho vlastně kompozice většinou někdy ani nejsou psané, jo, ono to je přesně jako dané, on je měl mnohdy jenom v mysli a těm muzikantům to vysvětloval, jo. Ale ten jeho důraz, ono právě v těch solech, jako když se to vypíchne, ale nejenom v těch solech, ono je to právě znát i někdy v tom backgroundu, když si člověk právě musí poslouchat jakoby zatím, jako jo, takže ta jeho hra, všichni to berou, že to je naprostý průlom, že vlastně díky němu pochopili, že se dá hrát jinak, protože předtím on vlastně byl skutečně tím člověkem, který tu roli toho basisty posunul někam úplně jinam. Jako, že ten basista není takový ten, co tvrdí tu muziku a dělá tam to dum. Jako. Takže jako, a to je i znát, jako když on hrál právě i s tím Ellingtonem, že, i s tím Armstrongem a tak dále, on už tam jako to posouval úplně ty hranice někam jinam. Ještě jednou moc děkujeme za dnešek a protože jako ten náboj a ty kotel informací, co jsme dneska získal, byl obrovský, nebo kam si na tebe můžeme zajít, ještě případně na něco jiného v budoucnu? Zajít na mě ne, no, ale tak na Vltavě mě můžete poslouchat, anebo případně ještě taky dělám na rádiu Ponava, což je poměrně nové rádio webové, takže tam vlastně se vrátil původní pořad Svět jiné hudby. Na Vltavě se to teď, kde já vysílám, se to jmenuje Noční hudba, je to každou poslední sobotu. Děkujeme, moc děkujeme. Díky, měj se. Děkujeme.